A, takže ahoj, děkuji za pozvání. A já jsem Vilda Franěk a když jsem dostal tady tu nabídku, od kamče bych tady vystupoval a něco vám o sobě řekl, tak jsem přemýšlel, co vám tady řeknu. A došlo mi, že, že vlastně jediný o té cestě, co vám tady můžu říct, je to, jaký lidi mám kolem sebe, jak jsem se dostal tady na tu stage. A že to, že tady vůbec stojím, je zásluha nějakých několika schod okolností a schod toho, že jsem dělal nějaký kroky v určitý době, díky tomu, že mám vedle sebe takovýhle lidi, který jsem potkal. A skrze ten příběh a skrze tu cestu bych vám chtěl říct, jak se teda z medika stal, stal marketák. Já jsem byl poměrně jako normální kluk, hrál jsem hokej v příbrami. A takhle to třeba nějak vypadalo. A, chodil jsem na Gimpl a ten mi sloužil tak nějak k tomu, abych a, si prodloužil takovou tu dobu, kdy nevím, co se životem. Taky tak to jak většina těch Gimpláků dělá, že si prodlužuje a ještě jdete na ten šestiletej, abyste to měli jako tuplovaný. A uh, hrál jsem hokej studoval, tak nějak studoval jsem na Gimplu a čekal jsem, co se, co se stane. Uh, když se na to přišlo, jak jsem se jako rozhodl mezi medicínou a žurnalistikou a chvilkou. Tam bylo i nějaký divadlo, ale potom co jsem hrál tady rytmus se v nějakým divadovém představení, tak, tak, tak z toho, toho sešlo. Pa, pak, pak mě vzali na, na průměr tady na medicínu do Plzně, a tak jsem se tady jako díky, díky dobrým známkám lednou voci tady, tady na medicíně v Plzni. A, a bylo hotovo, bylo nalajnováno, měl jsem před sebou 6 let studia a prostě takový toho za 6 let budeš lékař, budeš celý život v nemocnici, budeš v ordinaci, budeš mít nějaký společenský status, asi někdy i nějaký peníze a pak spokojně umřeš, až ti bude 85 a nezvládneš léčit ty lidi. Tak to si myslím, že to je super, ale, ale že bych jako chtěl ještě něco víc. A do toho mého života začaly přicházet takové výzvy, a já, jak jsem z toho sportovního prostředí zvyklý ty výzvy tak nějak přijímat, tak jsem si vždycky říkal, jo, tak, tak určitě tady ty výzvy mám rád a jdu do nich. A prvním takovým člověkem, úplně takovou výzvou, když jsem byl asi v prváku nebo v druháku na medicíně, byla výzva od člověka, který se jmenuje Filip, a ten si v roce 2013 usmyslel, že tady v, v Plzni udělá univerzitní hokejový klub, který tady nikdy nebyl. A, a když se vybíral prťáka, tak jsem si řekl, jo, tak to je dobrý nápad, tak času mám dost. Tak tak s ním budu dělat univerzitní okový klub a, a šli jsme do toho a tak jsme se jako tak nějak dali dohromady a, a nutno říct, že nám to docela šlo, já jsem se kromě té organizace jako chytil i, i marketingu v tom týmu a sociální sítě a komunikace a takový ty tady toho celého, co se kolem toho jako děje, to je poměrně dost věcí, a strašně nás to bavilo. A strašně nás to a furt nás to baví. A furt nás to jako naplňovalo. Cítili jsme jako i ten, ten, takový ten feeling, jako že to, že, to, je ono, že to je fakt hezký. A dostali jsme nějaký ceny různý, fun fact tady číslo jedna. Dostali jsme cenu profesora Jaroslova Slípky na lékařské fakultě, což byl profesor histologie a embryologie, jeden z nejúznávejších na světě. A první jeho cenu, první ročník vyhráli dva kluci, co dělali hokejový tým na lékařské fakultě. Tak nevím, co by na to pan profesor Slípka řekl, kdyby to věděl. Tak to jsme takhle vyhráli cenu za, za to, ale nebylo to samozřejmě jako jen tak pro nic, za nic. My jsme tady za, za těch pět nebo šest let, co to děláme, udělali jako hokejový tým univerzitní, který má rozpočet asi přes 2 miliony korun, fanklub, šatnu má a v tom jako hokejovém hokejovým světě, nevím pro vás, co to sledujete nebo ne, se stal ten tým jako na tom univerzitním poli docela pojem a pro nás to, nás to strašně těšilo. A Fur jsme to dělali, nebo furt to děláme už těch posledních šest let zadarmo, jenom s takovým tím pocitem, že to je něco, co nás, co nás strašně bojí. a má takový ten pocit, máte ten pocit, že jo, to je ono a, a, otvírá to nejen nám, ale i hromadě dalším lidem to otevřelo strašně dveří a to si myslím, že to bylo za celou tu dobu to nejcennější, co jsme, co jsme uh, tím, tím, celým mohli získat. Asi nejlepším, co se nám povedlo, byl minulý rok, když nám tady z hymnu na, univerzním univerzitním zápase zaspíval rozhodčí, A <laughs> ten zápas byl shodou okolností včera znova. Ale celou dobu se nás všichni ptali, jako jestli, jestli to bylo připravený, nebo jestli to byl nějaký marketingový trik a druhý den toho byly plný média. A, a, já samozřejmě spolíhám na to, že ta prezentace je tady tak krátká, že už vám to nestihl vysvětlit. Ale uh, dalším takovým člověkem, kromě Filipa, uh, byl Janek Rubeš, který ho vy asi znáte. Já jsem se v roce 2016 měl také do řeči. A, a, vyrazil jsem za ním na Staromák před tak tu známou, známou uh, směnárnu, abych mu tam pomohl jeden den i blokovat. No a kromě toho, že jsme za to odpoledne jako za, pomohli hromadě lidem ušetřit nějaký peníze, jak se nás to docela i dobrý kamarádi. A Janek jednoho dne přišel s takým návrhem a říká, tak jako, co, když to tady celou dobu děláš v akademicích zadarmo, tak pojď nám to dělat do streamu tady do, nevím, jestli znáte, do streamu za nějaký peníze. A tak jako já jsem řekl, tak dobrý. Stream se je pod, poznámka počerov je taková jako teď už mrtvá internetová televize, která kdysi byla jako super, super stanicí, a kort, pro medika, tak jsem si říkal, jo, tak to je super, takže Kazma, a Janek Rubeš a Roman Vaněk a tady ty všichni, co, co znáte z té televize. A, takže samozřejmě, jak jsem zvyklý na výzvy, tak říkám, no, tak zhodnotil, zhodnotil, jsem aktuální situaci, říkám, dobrý student medicíny, univerzitní hokejový tým, času mám hodně, tak jdu no, do toho a zastanu se tady pomocníkem ve, ve streamu. Uh, <laughs> tak jsme se teda toho s Jankem pustili. A já jsem reálně jako začal nahlížet do těch, do těch, věcí, nejenom z toho medicínského hlediska, co jsem viděl z té školy, ale začal jsem vidět ten, ten svět, i ten pracovní, i ten medický, jako z, z, z jiných úhlů. Díky tady těm všem zkušenostem, co jsme za těch šest let nazbírali, tak jsem začal ten, ten pracovní svět a lidský vnímat jako z úplně jiných, úhlů a říkal jsem si, kurde, tak já nechci být dobrovolně tady ten člověk, co je jako dole a stát tam a říkat si, tak teď to tady šest let udělám a pak tady budu takovýhle. A díky tomu z všemu jsem mohl být tam tím pravým, který jako si na to udělal nějaký od, odhled a prostě viděl jsem to všechno tak nějak z jiné perspektivy. Že jsem věděl, že ta, když se nebudu dělat přímo to, co jsem jako dělal teď po, po těch 6 let, že že to taky asi nebude úplně špatný, nebo že to úplně nemusí jako jít být ono. Takže když potom přišlo teď v černu 2018 ta, ta poslední státnice, tak jsem měl reálně na výběr. Já jsem měl reálně na výběr jestli prostě se vrhnu na tu cestu, kterou jsem tady 6 let vyšlapával jako student medicíny a kterou ode mě všichni čekají, anebo jestli si prostě vyzkouším to, co jsem celý, ty, celý těch 6 let dělal jako koníček a to, co mě bavilo, a vyzkouším to jinde. A tak jsem si jako vzpomínal na těch šest let, co jsme tady dělali celou dobu a, a zjistil jsem, že všechno takovýto, takový to, kdyby na světě neexistovaly peníze, co budete dělat, to znáte určitě. Tak jsem si říkal, že vlastně to, to, co jako mě nejvíc na tom všem bavilo, bylo organizovat ten hokej a komunikovat s těma všema lidma a dělat jako tu srandu pro celou tu obec tady a bavit ty lidi tady tím vším, co jsme dělali. A, a, tak ještě se to sešlo s tím, že vlastně celý ten stream, o kterém jsem vám povídal, že už je mrtvá televize, tak teď přešel do mallu, a dělá se internetová televize tam a to jsou strašně skvělí lidi a já jsem reálně dostal na výběr, uh, jestli teda bych nechtěl jít s nima tam děl, dělat to tadyhle v mólu, nějakým pomáhat tady s tou takhle komunikací a marketingem a, a, a vším tak možným okolo, tam je to jako jak pankajská společnost. A já jsem si řekl, že jdu do toho. A samozřejmě ten, ten ten závěr nemá být takový, že máte dostudovat medicínu a pak říct, no, tak, to, tak to mě nebaví, jdu jinam. Ale já jenom doufám, že všichni, nebo i ty lidi, 99,9% lidí, co to dělá, tak, tak to doufám, že to dělají s takovým tím nadšením, co já mám teď pro, pro, ty ostatní věci. A to si myslím, že je ten smysl. A že když máte možnost být ten týpek vlevo, tak není třeba, abyste byli dobrovolně ten týpek dole. A myslím si, že, myslím si, že hlavní je, co z toho, dělat věci, co vás baví a co máte pocit a co vás tady hrajou a víte, že, že, to je ono a to vám tady asi nemusím říkat, protože scouti jako takový jsou podle mě jako skvělá organizace. A jedna věc jako na závěr, vedou se to lépe táhne, takže když ty věci budete dělat a rozhodnete se pro něco, je dobrý to dělat ve dvou. Člověk v jednom udělá hromadu chyb, hromadu věcí si špatně propočítá, ale když máte když máte po boku někoho, kdo, vám to, kdo vás podporuje kdo vám na každý debilní nápad řekne, je to super, určitě to zvládneš, tak to určitě zvládnete. A já také člověka mám a myslím si, že až se do něčeho takového budete pouštět a budete uhybat z cesty, kterou vám někdo vytyčil, nebo kterou uh, si myslíte, že je ta pravá, nebo se kterou si nejste úplně jistý, tak takový člověk vám bude na pomoc. Děkuji vám, že jsem tady mohl být a užijte si hezký večer.